A že si můžou roztáhnout hadice, než půjde voda, ne? Jo, jo, to bylo. Ano. Ale povídala Míša Dobeníková. Kolik? 30-37. Výborně, pane. Na poprvý dobrý. Ty kokos. Skvělý, máma. Kapčo, utekli ti. Pozor, tady nesmíte přešlápnout, jo? Matouši, bacha na to. Kapčo, jestli přešlápneš, běžíš to znova. Mámo, budeš to mít natočený, ten kotrmelec.